Tak dobrý den, já vás vítám. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem se dá ve Volkswagenovské navigaci, nebo řekněme v úplně obyčejném rádiu, které ovšem má tady tu to tlačítko app, tak jak se s ním dá spárovat telefon. Měl by být k dispozici tři různé možnosti. Android Auto pro Androidí telefony a majitele Androidí telefonů, Apple CarPlay pro iPhoneisty a MirrorLink, který funguje napříč platformama. Co k tomu potřebujeme? Samozřejmě USB kabel jako takový plus konec do telefonu a samozřejmě USB port, takže zapojíme. Telefon máme a jdeme ho zkusit tedy zapojit. Já v momentě, když ho zapojím, tak se v rámci navigace rovnou automaticky spustí CarPlay, a tady mám tedy k dispozici jednotlivé aplikace, včetně Vejza například a tak dále. Jenomže tomuhle tomu často předchází spousta věcí, které je nutný nastavit a které je potřeba mít správně. Takže já teď půjdu takhle hezky do nastavení, tady půjdu do General, zde půjdu do CarPlay a tady ten náš Volkswagen nechám zapomenout. Tak a my se tedy podíváme na to, co je zapotřebí pro to, aby CarPlay vůbec fungovaly. Tak musíme jít do nastavení. A v nastavení musíme zkontrolovat, že máme spuštěnou takzvanou Siri. Siri je základní elementem, základním elementem pro CarPlay, protože například přesto, že jsme tam viděli před chviličkou, že ta aplikace umožňuje třeba SMSky a tak dále, tak ale všechno je jenom čtený. Tedy v češtině máme docela stejně problém, protože pokud ta SMS nebude v angličtině, tak se to bude snažit Siri přečíst angličtinou českou SMS a je to v podstatě k ničemu. Půjdeme do Siri a tady je zapotřebí, aby jsme měli povolenou takzvanou Hey Siri. Tedy jakmile řeknu Hey Siri, tak ona začne něco dělat. A Máme možnost také si tady nastavit nějaké další drobnosti, jako například umožnit Siri běžet i v momentě, když máme zamknutý telefon, a nebo že třeba dvakrát poklikáme ten, to tlačítko na vypnutí a v tu chvíli se zapne. Já myslím, že není úplně zapotřebí tady procházet větší detaily. A následně, když půjdeme do General, tak bychom měli vidět tady právě CarPlay a seznam dostupných aut. V tuhle tu chvíli tady žádné dostupné auto nemám, protože jsem tam to nechal zapomenout. A jak by to tady teď mělo fungovat? No, já vezmu úplně obyčejný lightning kabel. Strčím ho do telefonu, ono je to rozpoznané a musí se mi tam zobrazit právě, což se tady nestalo, to je dobré. Musí se mi zobrazit tady ten request, jo? to povolení. Já povolím a v tu ránu by se to spojení už mělo vytvořit a jsem v CarPlay. Jak vypadá celý ten vnitřek CarPlay? Máme tady jednotlivé aplikace. Problém je, že si tam nemůžeme zvolit úplně jakoukoliv aplikaci, která by se nám třeba líbila, protože to musí právě pomožňovat tady ten mod CarPlay. Takže máme tady samozřejmě přístup do telefonu, do hudby, do Apple Map, zpráv, ale jak už jsem zmiňoval, všechno je ovládané hlasem, takže v momentě, když se podíváme dovnitř. Nan. Okay. Jo, takže takovým způsobem to funguje když se vrátíme zpátky tak jsou tady ještě podka, podcasty audioknihy uh, Volkswagen appka to je v podstatě jenom vrácení se zpátky takže my chceme do CarPlay a pak jsou tady další aplikace jako například Google Mapy app, Navigace CIG a nebo Waze Waze bude zajímat asi většinu z vás tak ukazuje mi kde jsem a má možnost Začít tedy navigovat například tady na nějakou adresu. A v podstatě okamžitě započne navigace jako taková. A jsme schopni vypnout samozřejmě ty zvuky, jsme schopni se podívat tady nahoře na celkovou trasu, kudy pojedeme, jak dlouho to bude trvat, můžeme tady vyrazit. A jedna z věcí, která samozřejmě dělá Vejze je možnost nahlášení. Můžeme nahlásit jak policajty, nehodu, kolonu, nebo nějaké nebezpečí, ať už je to na cestě, třeba předmět na vozovce, odstavené vozidlo, prostě cokoliv. Takže všechny tyhle ty standardní věci fungují. No a kdykoliv se můžete přepnout zpátky do, do jiných aplikací, které máte tady spuštěný, ať už je to hudba nebo, nebo cokoliv dalšího. Stejně jako můžeme jít klidně do rádia a přesto se nám na pozadí bude zobrazovat ty navigační pokyny jako takové. Jo? Takže zase zpátky do app, Face a jsme stále tam, kde jsme byli. Tak to je Apple CarPlay a jak ho nastavit ve Volkswagenovské navigaci.